Vážení kolegové, jsem Milan Kotík a zdravím vás jménem ISISu. Normálně realizujeme komplexní dlouhodobé programy, které pomáhají vyznat se v sobě, profesionálně komunikovat a účelně spolupracovat. Nyní v této nenormální době jsme pro vás připravili odlehčené online webináře. Slávek Hora vám představí praktické nástroje a postupy, které můžete hned použít k obohacení výuky. Lektoři minimalizace šikany nabídnou specifická témata a supervize zaměřené na well-being vašich žáků i vás samotných. Z programu Rozumíme penězům jsme vybrali webinář na téma řízení osobních financí, který bude aktuální pro řadu z vás. Všechny webináře jsou pro vás zdarma, tak už na nic nečekejte a registrujte se. Těšíme se na vás od 14. dubna každou středu večer naživo s ISISem.